nikdo nečte. Vítejte ve světě Game of Games. Tak to bylo hustý. Točí se mi z toho ještě celý tělo a se mi z toho narovnal bič. Ale jde to vůbec sem. To jsem asi brát neměl. A co je to ten Game of Games svět? To bude asi smrkání kuliček, hraní čáry, plechovky biče, a nebo třeba skákání hudby. Nebo snad ne? Co hrajete vy? Minecraft. Roblox. Bakáda. Vítejte ve světě Game of Games. Teda náčelníku, to byla ale jízda. Máš pravdu, to bylo snad za 10 bodů. To chceme rychle. No já si to tady nevím, napíšu růžovou. Mám to, co budeme dělat. Klid, tak se zase uvidíme. Jo? Jsme před... Právě jste otevřeli základní úroveň světa Game of Games. Náš svět je silně návykový. Jsou to všechny hry, které by člověk neprogramoval. Tyto hry si nyní otročí duše dětí a vy jste nás použitím klíče pustili do jejich světa. Jediná možnost uzavření portálu je hrát 5 náhodných her a vždy zvítězit. Ale to se ještě nikdy nikomu nepodařilo. To znamená, že už si nikdy nezahráme čáru? Evidentně ne, ty jen zlodím pokladu, ani si neškrtneš. Komu nezaskáče? Sýpičku nebo kuličko nečrtne. Ani tím tvým vyčíkem nezaskáš. Klid, jsme přece a kotí. Ne, a ty, divný člověče, nemusíš pomoci. No. Tak, můžete se na mě spolehnout. Nahrává se první úroveň. Nahrává se první úroveň. Nahrává se první úroveň. Tak ne. Díky.
koníček. Nahrává se druhá úroveň. Nahrává se druhá úroveň. Nahrává se druhá úroveň.
Nahrává se pátá a poslední úroveň. Nahrává se pátá a poslední úroveň. Nahrává se pátá a poslední úroveň. Nahrává se pátá a poslední úroveň. Takže se tam můžeme vrátit.